Oh, clip it, clip it, clip it, clip it. Fuck. Tak já mám fakt smůlu. No, dobrý. Oh, clip it, clip it, clip it, clip it. Oh shit! Halo, ten no-scope, boys. Halo? Já jsem špatný. Sekundu. Oh shit! Dobrý. Jej. Tvé, kdo jiný dal hečo, tak to odinstaluju nahned. Buff. Jaj, prostě musí hitnout. No, jdem nahoru. Ne, shit. Proč je to starý zem? What do you mean, boy? Fakt, jsi moc velká výška, kámo. Tohle to je fakt tak legit na podkopání prostě. What? GG. GG. Jakože snažil jsem se, no. Tohle jestli mě vyjde. Přibývám v nějakých playgroundech. Už se vyhýlovali. Jsem actually got kappa. Pived. And staff plus. And jsem dead. Full squad na mě letí, boys. Dá se jeho záchrana, co? Já nevím, kde všude jsou teďka. GG. Ne, kámo, fakt jít někam, ty. Tam tak moc bych řekl to slovo na N. Hej, vážně? Ne. Jednu bandáž. To mě ani nevíde. GG se ved. Tak dobrá hra. Mě raše full squad. Já musím vyfajtit. Mně nezbyla nic jinýho. Jsou hodně dobří. Je tu sám. Udělal jsi chybu, bro. Odpojil ses od svého skladu, bitch. A to tě bude stát život. Mě líto tohle, borce, upřímně. V podstatě umřel na to, že se odpojil od svého skladu. Já si musím vzít bandáže. 1v1, ok, fuck it. Já nevím, jestli má hodně hápek. Ne. Neprohrál jsem na to, že ne. Neprohrál jsem na to, že mě dal tenhle insane shot. Full hápka, full hápka. Říkám full hápka. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Všechno přebitý vás bylo. Nemá shieldy. Let's fucking go, boy! Let's... Můžu nějaký pogrs v chatu, prosím? Let's fuck... GG. Like, odběr, follow na Twitch.